Dobrý den, já jsem Markna Veverková ze společnosti Median a dneska bych vám ráda představila výzkum, který jsme realizovali pro nadaci Rozy Luxemburgové o deklarativní a postojové levici. Tento výzkum mapuje levicové postoje v české společnosti, vztah k její minulosti a přítomnosti a míru podpory pro různá progresivní opatření a politiky. Výzkum slouží hlavně jako inspirace a informační podpora pro levicové organizace, aktivisty a politiky. Tak, deklarativní levice jsou lidé, kteří sami sebe řadí názorově nalevo, anebo také do středu, ale zároveň se hlásí k sociálně demokratickému nebo socialistickému světonázorovému proudu. A takových lidí je v české společnosti 32%. Polovina z nich jsou lidé, kteří jsou nad 50 let a třetina z nich jsou lidé v důchodu. A typické také pro ně, že mají pasivnější způsob života a jsou méně spokojení v různých oblastech a zároveň jsou kritičtější ke společenskému vývoji po roce 89. Postojová levice jsou lidé, kteří nepatří do té první skupiny, o které jsem mluvila, a zároveň projevili levicové postoje ve většině výroků, kterými jsme to měřili, anebo jsou také členy odborů. A takových lidí je v české společnosti 27%. Jsou to častěji ženy, mladší lidé, vzdělanější lidé, spokojenější v různých oblastech života a zároveň také náročnější. A sami sebe nejčastěji řadí k liberálnímu proudu. Pro deklarativní levici znamená levicovost hlavně sociální politiku, čili politiku, která myslí na obyčejné nebo nějakým způsobem ohrožené lidi. Kdežto té postojové levici se častěji vybaví pojem komunistí komunismus ve smyslu odkazu k minulému režimu nebo určitému způsobu myšlení. Dále to pro ně také znamená určitá nezodpovědná nebo nedůvěryhodná politika a také se jim vybaví zhora řízená ekonomika. A zároveň pro obě ty skupiny je dost jasná asociace s levicovými parlamentními stranami ČSSD a KSČM. Voličské preference jsou oblastí, kde se mezi sebou deklarativní a postojová levice liší vůbec nejvíc. A jenom chci říct, že v tomhle výzkumu vycházíme z parlamentních voleb v roce 2017, kde deklarativní levice nejvíce volila hnutí ANO, a nějaký kus za ním jsou ČSSD a KSČM, ale také Piráti. Postojová levice, kromě toho hnutí ANO, nejvíce volila Piráty a dále středopravicové strany, jako je ODS, TOP 09, KDU ČSL nebo hnutí STAN. Zajímavé je, že postojová levice je vůbec voličsky nejaktivnější skupinou z těch, které jsme zkoumali. Čili je tam nejméně lidí, kteří nešli k volbám. Deklarativní levice je v tomhle ohledu průměrná. A důležité také je to, že deklarativní levice má tendenci být více loajální, má tendenci volit stále stejnou stranu a nejloajálnější voličské jádro má KSČM. A deklarativní levice také častěji volí podle toho, jak definuje své zájmy. Kdežto postojová levice se rozhoduje hlavně na základě názorového ztotožnění se stranou, důvěryhodných osobností v čele strany, anebo to, že se jim líbí vystupování politiků v médiích. Jsme se ve výzkumu ptali také na znalosti a sympatie k různým levicovým osobnostem, organizacím nebo zahraničním politickým stranám. A co se týče Rozy Luxemburgové, tak oni už někdy slyšelo přibližně 40% zástupců obou těch skupin, přičemž lépe jí zná 25% zástupců deklarativní levice a 20% zástupců postojové levice. A deklarativní levice je ta skupina, která je více sympatická. Rozu Luxemburgovou lépe znají muži a starší lidé. Jen minimum zástupců deklarativní i postojové levice si přeje v energetice zůstat u stávajícího modelu a největší podíl lidí si přeje energetiku založenou na obnovitelných zdrojích energie, byť v postojové levici je tento podíl vyšší, je to téměř 60%. V deklarativní levici zase najdeme o něco vyšší podíl zastánců jaderné energetiky.
18% deklarativní a 21% postojové levice si přeje ukončit provoz uhelných elektráren už do roku 2030. Deklarativní a postojová levice se obecně shodnou v mnoha věcech, zejména v té socioekonomické oblasti, a často platí, že ta deklarativní levice ty opatření podporuje rozhodněji nebo v mírně vyšší míře, ale ta míra shody je tam vždycky velká. Abych dala příklad, tak deklarativní a postojová levice se například shodnou v tom, že by firmy měly danit tam, kde vytvářejí zisk, čili jsou proti daňovým rájům, ale kde už ta shoda je menší, je například v tom, jestli by firmy měly platit ze zisku progresivní daň. A největší shoda je například na progresivních sociálních opatřeních, jako je třeba minimálně garantovaný starobní důchod nebo pečovatelská dovolená na způsob rodičovské dovolené, nebo to, že by měly být dostupné sociální byty. Obecně obě skupiny podporují zlepšování dostupnosti bydlení, ale kde zase třeba ta shoda tak velká není, tak je v tom, jestli by mělo být regulované nájemné, nebo jestli by se měla platit daň z neobývaného bytu. A v čem se deklarativní a postojová levice nejvíc neshodnou, to je vztah k minulému režimu. Deklarativní levice více zdůrazňuje určitá pozitiva toho systému, nebo také to, jak se v průběhu let vnitřně proměňoval, kdežto postojová levice více zdůrazňuje to, že podoba toho systému byla občanům vnucená ze strany politického vedení a represivního aparátu a také ten systém chápou více jako diktátorský a totalitní. Zjišťovali jsme také, jaké mají zástupci deklarativní a postojové levice zkušenosti s veřejným angažováním, s podporou politických kampaní či aktivismem. A nejčastější zkušeností je podpis pod petici, to už někdy udělalo 51% zástupců postojové levice a 46% deklarativní levice. Druhou nejčastější formou je diskutování o politických tématech s přáteli, s rodinou nebo kolegy. A třetí nejčastější formou je podpora na sociálních sítích, čtvrtou pak účast na demonstraci. A jak s podporou na sociálních sítích, tak současně demonstraci mají častěji zkušenost zástupci postojové levice. A 30% zástupců obou skupin nemá žádnou zkušenost s veřejným angažováním. Ne, to není všechno. Naše studie má přes 200 stran a obsahuje podrobné informace k sociodemografii obou skupin, ke stranickým preferencím a k politickém rozhodování. Najdete tam, jaké vnímají deklarativní a postojová levice společenské priority, jak podporují nebo nepodporují různá opatření ze socioekonomické a ekologické oblasti. A najdete tam také, jak obě skupiny reagují na levicovou argumentaci k různým politickým tématům. Obě studie jsou zveřejněny na stránkách Nadace Rozy Luxemburgové www.rozalux.cz v sekci publikace.